Přes naší tvorbou za posledních asi 8 let, nechtěl bych vás nudit nějakými detaily. Na začátku jsme si chtěli najít někde nějaký prostor, kde bychom tvořili. Tohle to je Hradlo na hlavě nádraží v Praze, ale to se vám nepodařilo. Mě zbourali předtím, než se to podařilo zrealizovat. Pak jsme se odstavili do Ústí nad Labem, do takové opuštěné továrny, kde jsme půl roku žili bez koupelny. A já jsem řekl, že jsme jako studio, já a moje kamarádka, teďka manželka a náš kamarád Vítě. A toto je kozí hřbet. Jo, tak a další, jeden z prvních domů, který se nám podařilo realizovat, je objekt, taková administrativní budova. A my jsme se snažili jaksi nastartovat v tomhletom území takovou jako energii. Je to trošku UFO, ale je to kostka, která vznikala ve variantách a v našem studiu. A to je taková stříhačka. A v podstatě je to jednoduchá hala, která je to jako taková ta obyčejná hala, která je kolem těch dálnic, ale je trochu nakvarovaná. A s tím souvisí další dům. Tenhle ten dům, to je takový kámen na louce. Je to malý penzion v mlze nad Hinčicemi pod Sušinou. Dům, který je tvořen takovým gumovým obalem. A je to dřevostavba, ale nechtěli jsme tvarovat tento dům jako běžný dům, ale jako přírodní kámen na louce, který na pozadí lesa bude splývat s krajinou. Toto je taková, jako chtěli jsme přírodní architekturu. To je uvnitř toho domu, tam jsou různé varianty, protože ten dům je pro děti, tak má veselý interiér. Toto je vlastně variace skutečných záchodů s různým jedním motivem a chtějí se jedním, no tak. A v těch Hinčicích vznikalo několik věcí. My jsme měli ten luxus, že jsme mohli dělat nebo podílet se na celé studii celé krajiny, takže jsme tam dosazovali stromy, měli jsme tam horskou botanickou zahradu. Ta krajina je úžasná, protože byla opuštěná a když staje sníh, tak vidíte ty staré stopy toho původního německého odsunutého obyvatelstva, které jako jsou pryč, ale když staje ten sníh, tak jsou vidět. Vezmete si starou katastrální mapu a chodíte po těch cestách. Toto je lesní chrám, de facto je to jenom hromadnice vyzbíraného kamení a na ní je nerezový plech, takový jako světlý místo v lese, protože kolem je jehličnatý les. A když opadá listí, tak tam je světlo. Tak, další téma, velký téma, to je sídliště. Je to vlastně, dělali jsme revitalizaci sídliště a koukáme se zhora na to sídliště a chceme mít obrazce. Toto je téma hanácké, typické hanácké obydlí s těmi nízkými okny. Trošku jsme šli ještě do podkroví a udělali jsme tam takový jako bradavice. Tak a další objekt je v Dolní Moravě, je to taková jako dva domy vedle sebe, jako kdyby reminiscence na staré dřevěné statky a ten dům má takový ten fór, že když tam lidi nejsou, tak se zavřou okenice, když tam lidi jsou, tak okenice otevřou. Inspirací opravdu to tento chytrý starý dům v Hanušovicích, nevím, jestli ještě stojí, ale opravdu jako teďka vážně ta úcta k tomu starému stavění, jak bylo chytré, s dvěma detaily odolalo času a je to jako inspirace, jak jsou ty baráky chytře umístěný v krajině a tak dále. Tak, školka v Tršicích, to je takový téma, to je stará kotelna z 80. let. S vysokou hladinou spodní vody, školka měla spoustu dětí, a teda školka obec má spoustu dětí, teďka už jsou v té školce. My jsme se zabývali hodně školkama, toto je taková jenom vsuvka pro odlehčení Teletubbies na Pokalářském mlze.
Další, že to byte, ale nejde to. Jo, to je školka u Znojma, no, děláme školky. Snažíme se dělat pěkně pro ty děti, je to naše budoucnost. To je krabice, že jo, tam když nějaké dítě. To je AFO, loňské AFO, bar provizorní konstrukce. Realizační tým chtěl rychlou, provizorně montovatelnou, demontovatelnou konstrukci, tak jsme viděli zlešení a Matyáš nám ji takhle rozsvítil. Jo, toto je přístřešek střední pedagogické školy v Přerově, ze spodu je zrcadlový plech, je to taková konzola nad schodištěm a bavilo nás, jak ty děvčata vchází dovnitř a zrcadlí se, můžou se kontrolovat takhle pohledem nahoru, jestli je všechno v pořádku. Tak, tohle to je maketa, my jsme měli takový téma, že bychom chtěli udělat nový dům, tady kousek odsud, na prostoru ulice 1. Máje, tak jsme udělali maketu a chtěli jsme si na to ověřit nějaký takový jako model, takže vlastníma rukama jsme udělali takový jako dům. Jo, to je poslední obrázek, poslední projekt, jak jsme na začátku chtěli mít ten vlastní ateliér, tak tohle budeme taky mít ten ateliér. A tady to jsou poslední dva projekty Studia Ječmen, tak jedno je už jako tak a druhý už jako je na spadnutí.